si myslím, že jsme odehráli dobrý zápas, nadvázali jsme ten zápas, co jsme byli na Ligi majstrov a nemám co tomu povedat. Ty jsi střelil důležitý gól na 3-1, trefil se krásně do rohu, tak mířil jsi nebo si prostě zavřel oči a poslal to tam? Tak mali jsme tam natvěšený signál a chcel jsem to na tu blížšiu tyčku a vyšlo to. No. Trefil ses poprvý od zápasu na Spartě v září, tak uleví se takhle útočníku, když mu tam konečně zase spadne? Tak samozřejmě, že jsem rád, že mi to tam padlo, ale důležité, že jsme tady to zobrali 3 body a to je to nejdůležitější pro nás. Ve třetí třetině jsme soupeře k ničemu nepustili, sami jsme přidávali góly, tak byl to dominantní výkon v té závěrečné periodě. Jo, tak my jsme si hodně pomohli těmi přesilovkami, že jsme tam dávali góly, řekla hat-trick, prostě to je neskutečné a potom jsme si pomohli a potom už to je těžké, keď skoro z každé přesilovky dáme gól, tak to je těžké potom něco pro super, aby to otočilo. Přijel nás dneska podpořit velké množství fanoušků, tak jak hodně to člověku pomůže, že se tady může cítit skoro jako doma? Jo, bylo to určitě super, byli jsme rádi, že došli a hlavně dopředu, bylo to na 6. hráč na ledě. Dá se říct, že jsme dneska navázali na ten středeční výkon v Tampere, kde jsme podobně se prezentovali vlastně v tom závěru zápasu. No, jak jsem už povedal, já si myslím, že jsme odehrali dobrý zápas tam a dneska jsme na to nadvázali a odehrali jsme 2 super zápasy a musíme tak pokračovat dál. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.